Žena mě ráno nepotěšila. Rozdělala žaluzie a říká, hele, ono sněží. A já vlastně už spěchám do práce. Tak se na to podíváme. No, ty vole, auto zasněžený. No nic, jdu ho omíst a pak se k tomu ještě vyjádřím. Tak zatím. Tady Strojda, je to trošku z budoucnosti. Já jsem v tom zápalu při natáčení videa a zapomněl pozdravit, takže tohle jen dotáčím a střihnu to tam, aby tady bylo to, že vás vítám u dalšího videa. A ono tam je víc slepenců, takže to bude zase takovýhle styl. Tak jo, tak pokračujeme do auta. Tak pometeno, ty vole, jediná výhoda, to jsem mi říkal, co to má, že si můžu dát znělku, už jsem si dal asi jo, znělku tam, kde padá ten sníh, jo, protože je ta zima, tak mě líto, když pak jedu a není žádný sníh, že si tam nechci dávat tu znělku se sněhem, protože to je taky nepatřičný. Ale dneska se to hodí. Wow. Tak, když jsme začali tímhle stylem, tak začnu tímhle stylem, takým vlogovacím. Dnešní video je na vyžádání od Idrael, nebo jak se jmenuješ? Teď nevím, jestli kdo pořádně seš, jestli tě znám, neznám. Tak jsem dostal žádost, abych natočil zase něco veganského nebo něco takového. Tak jsem si říkal, že jo, protože v tom včerejším videu jsem zapomněl zmínit o našich svácích, co jsme měli k večeři a tak, jak to celý probíhalo. Takže z toho zneužiju a udělám z toho takhle samostatný video, kde řeknu pár takhle věcí a splním jeden dávný slib pro Skibyho, který chtěl nějakou rychlosnídaní veganskou, tak to tam bude. Pak co jsme tak nějak obědvali, večeřeli a nějaký cukrový a tak. Takže jo. Ty vole. Tak jdem na to. Chtěl jsem točit nějaký fajn záběry, něco bylo, ale teďka jedu tady za nějakým kamionem 40, takže z toho žádný záběry nebudou. Tak se můžeme pustit do videa. A jak jsem zmínil, má to nějaký víc částí, protože prostě ty Vánoce jakože veganský, jakože, protože my jsme něco jako vegani, se dá říct. Ve smyslu, že když s ním něco s mlíkem, tak se z toho neosypu, teda osypu, ale jako přežiju to. Tak, to je takový taková komplexní věc, že se toho jí samozřejmě víc. Začnu od celou snídaní, asi začnu snídaní. A to bude prostřih, protože já jsem totiž ráno dneska dělal snídaní, kterou máme vlastně každý ráno teďka, poslední dobou, takže to se týká i těch Vánoc. Takže jsem točil video, takže ho nějak sestříhám a ještě okomentuju a dám ho sem. Takže je to takový díl slibovaný video, kdy Skibby, jeden můj věrný divák, chtěl, abych natočil právě nějakou takovou rychlou snídaní makrobiotickou, dá se říct. Když tato úplně makrobiotická není, to se ještě řekneme. Tak jsem to do toho zahrnul, protože to je vlastně i ta snídaně na Vánoce. Takže tady to máte. Ta naše snídaně je vlastně taková rychlá ovesná kaše, něco jak jsem natáčel dřív. Ale nezačínám úplně s tou kaší, začínám zase se semínkama. Jo? To není úplně povinná část. Až začnem tu kaši, tak dám vědět, ale samozřejmě si chci doplnit semínkama, které jsou výživný, mají dobrý ty v sobě kyseliny a tak. Takže dýňový semínka, slunečnicový, to mi zrovna došla zásoba. Nakupujeme to rovnou po těch velkých pytlích. Takže dýňový semínka, slunečnicový. Dostává i prcek, takový předsnídaně, to tam bude taky trošku vidět. Takže vyplachujeme, to už jsem v tom jednom videu taky ukazoval, jo? Jak je budu vyplachovat. Tady se pokouším ukázat, tady jestli je snad vidět, že ta voda je docela čirá ještě.
a potom vypláchnutí vlastně pak vidět, jak bude kalná. Takže vyplachujeme, tady to mám trochu sestříhaný, trvá to díl, jo, aby to bylo trochu pečlivý. Vyplachovat, tak peru to jakoby minutu mezi prstama a tady je už vidět ta voda, že je kalnější. Jo. Ten, semínka jsou fakt zabordelený, když si to zkusíte, tak uvidíte. A jsem si jistý, že tohle moc lidí nedělá. Dělám to vždycky dvakrát, protože potom prvním tam ještě zůstanou nějaký trošku bordel. Takže pláchnu po druhý, zase slejt. A potom to vlastně pražím na tý pánvi. Oni si semínka obecně pražejí, dělá se to na olej, tož by nemělo, protože on ty pak začne přepalovat. Ty semínka tam stačí dát takhle mokrý, oni se vysušejí a pustí sami svůj vlastní olej trošku. Takže se krásně vysušejí, upražejí takhle sami o sobě, není potřeba cokoliv navíc, takže na takový mírnější plamen to nechám a občas to pak budu míchat. Tak a teď začíná ta samotná kaše, takže tady chci ukázat, jak je vlastně rychlá. Dám si vařit vodu, protože to je vlastně instantní, jsou to takový ovesný lupinky instantní, ještě ukážu. Máme novou konvici, která pěkně svítí, takže aspoň tam něco vidět. Takže tady mám ty ovesný lupinky, nejsou to přímo vločky, ale jsou to vlastně instantní ovesný lupinky. Taková nová věc, která teďka frčí ve zdravých výživách, dávám si docela dost. A ono to nabíde až do plný misky, jo? Takže je to tolikhle. Dávám si tam trošku mlíka ovesního. Takový ovesný nápoj v DM-ku kupujem. Jenom aby to bylo trošičku jako mlíkový, nedávám tam moc, protože chci tam dát co nejvíc té horké vody, aby se to pěkně rozpustilo, aby z toho byla pořádná kaše, takže trošičku mlíka. No, promícháme semínka, teď je takový ideální čas, po cca 2 minutách. Takže tak. A teď už se vlastně čeká, až se dovaří jen voda, mezi tím se dá cokoliv dělat, jo? Takže sice to chvilku trvá, ale těch úkonů tam je minimálně, takže dovařila se mi voda. A zaleju to tam. Já to leju, ty vody tam dávám docela dost. Vlastně cílem je, aby ta konzistence předtím, než to začne vlastně nasávat tu vodu, aby to byla docela taková jakoby polívka. Já to teď trošku promíchám, tak to je vidět. Jo, že to je docela dost tekutý u těch čistých lupínků. Oni ještě dělají jiný lupínky, třeba ochucený, nebo s nějakýma přídavkama, s jabkama, a tam dávám vody míň, ale tady to je fakt takováhle fakt polívka. Ale uvidíte, jakoby co z toho pak vznikne za kaši. Ono fakt hodně nabidou ještě, jo. Takže stačí takhle zalejt a přikryju, to jsem neukázal, ale vystřihnu, dobrý. Přikryj talířkem, připravuju si vlastně rýžový sirup a karob na dochucení. Ten karob povinný není, ten sirup dobrý je, protože ta kaše samozřejmě nemá moc chuť, takže na dochucení. Zase semínka, začnu se tady už ojídat, ještě ne. Jo. Oni si některý připalují trošku rychlejc, tak já, aby se mi nespálili úplně, tak je v průběhu už takhle ujídám. Teď se mezi tím furt dělá ta kaše, jo? Mezi tím bych mohl dělat cokoliv jiného, než chystat ty semínka. Teď jim ukazuju ten průběh. Ani to není potřeba promíchávat, jenom teďka, aby to tam bylo, takže ještě furt to je dost tekutý. A tady jsou ty lupínky, jo? Jak vypadá, je to od firmy Semix. A oni jich dělají víc druhů, nějaký ochucený, ale tyhle jsou úplně čistý, ovesný, neochucený. Jo? Tady snad je vidět i složení, takže tam je fakt vidět, že tam jsou jenom 100% prostě těch ovesných lupínků. Ale i další firmy je začaly teďka dělat. Další fáze ujídání semínek. No, ono to je i cítit, že jo? Některé ty semínka začnou být trošku jakoby víc smrdět, tak jako začnou se připlovat, jsou hnědý, tak ty z toho vím, aby prostě mi pak nekazili celou tutu. A možná s nimi nějaký navíc, no. Jo, teďka kaše se ještě dodělává a teďka jdu řešit ty semínka zase. Kdybych je neřešil, tak tahle fáze úplně odpadá. Tady jenom vidět to, co chystám vlastně pro prcka, takhle dvě misky, to už je standardní proces. V tom moždíři tam budou semínka, které si mu pak nadrtějí ještě do kaše. Takže tam dávám ty dýňový semínka, které jsou vlastně bez té šlupky, protože aby se líp drtily, s tou šlupkou je to kouzavější, ale pak mu tam hlavně dávám slunečnicový, takže to takhle přeberu a dám mu slunečnicový semínka, připravím. To pak většinou drtí žena až později, tož mu dělá kaši. Takhle ráno, já stávám hodně brzo, tak má jenom takhle pár semínek, už si na to zvyknu, najmu. Takže mu takhle odsypu semínka pěkně do mističky. On vždycky říká, síkáka a míko, že chce ráno. Takže to dostal teď na stůl, on už tam seděl se mnou, akorát to mám bez zvuku, takže není slyšet, jak si povídáme. Talíř dávám pryč, už to je vyluhovaný nebo rozpuštěný. A přidáme ten karob, ten povinný není, ale dává tomu dobrou chuť. Karob vlastně to je taková náhrada kaká, jo? Je to z nějakých, teď nevím z čeho to je, z nějaký rostliny se to dělá, to si vygooglete. A ryžový sirup dávám si takhle dvě plný žičky, protože to mám rád sladký, tak aby to bylo sladký.
Samozřejmě by to šlo dochutit já jim cukrem nebo něčím takovým, ale to už není makrobioticky úplně správně, protože prostě to se kombinují rychlý pomalý cukr. Ten ryžový sirup je pomalý cukr. Tady možná zmíním, proč ta kaše není úplně jako makrobiotická, jde o to, že to je prostě instantní věc. Jo. Makrobiotika je hodně založená na tom, že prostě se ty věci vařejí z původních surovin a tak. To, že už to je instantní, tak už to prošlo nějakým procesem, vysušováním a tak a už to je prostě nějakým způsobem průmyslově zpracovaný a to prostě pořádný makrobiotik by tohle odmítnul. Ale jakoby ta úspora času je fakt prostě geniální, dá se to dělat i v práci jako svačinka a tak. Jo, tady vidět, jaká z toho vznikla fakt úplná kaše, jak se fakt ty vločky nebo lupinky rozpustily. Takže finalizace, dám tam semínka z té pánvičky, nějaký nechám ještě pro ženu, až si bude dělat buď snídaní, buď jí stihne, nebo jí pak třeba jenom ty semínka. A ještě si tam dávám, to jsem se nepřichystal, ještě si tam dávám konopný semínka, jsme začali dávno pojídat, takhle loupaný, ty jsou super na chuť, konzistence mě baví, takže ty si tam ještě taky přidám, aby to bylo ještě takový jako bohatší na ty omega mastní kyseliny a tak, takže super zdravá věc a je to hotovo, jo. Takže takhle to pak vypadá. Fakt rychlý a s tím sirupem moc dobrý. Takže to by bylo k té snídani a vrátíme se zpátky do auta. Tak zatím. No a já jedu pořád za kamionem, takže můžeme pokračovat. Takže to by byla snídaně. Co pak oběd? Tady trošku musím zaimprovizovat, protože letos jsme měli k obědu prostě regulární oběd, jako vždycky nějakou polívku a druhý jídlo. Ale třeba minulý roky jsme dělali klasického kubu českého, což je vlastně, dá se říct, veganský jídlo. Když se tam vynechá sádlo a dá se tam normálně nějaký olej rostlinný. Jo, takže prostě kroupy, uvařit, česnek, houby, sušený a zapíct. Takže bez sádla, ale s olejem. Takže to jsme jí dávali dřív, akorát tam víš, že ty kroupy se dělají dlouho a je to takový chudší jídlo, protože tam nejsou žádný moc ty bílkoviny a tak, no. Ale to jsme měli oběd standardní. A pak zajímavou částí je cukroví, protože to samozřejmě k Vánocům taky patří a my jsme to taky řešili. A to jsme řešili dvěma způsobama. Jedna věc je, že občas nějaký cukroví zkoušíme, nebo žena zkoušela letos, chtěla zkusit takový datlový kuličky, nebo kuličky, něco jak se dělají taky z jiných hmoty, jako opalený kokosem, protože prostě součástí všech ro, tyčinek a těchto těch věcí prostě je datel, jsou datle. Datel. Jsou datle. Takže si koupila takový cihlu datlový pasty, asi za 30 korun, nebo kolik to stálo, kilo. A že z toho bude dělat ty kuličky, takže ale to je hodně tuhá hmota, takže vlastně to ještě pak smíchala, to dala trošku vody. Vlašský ořechy jsem drtil a loupal, takže vlašský ořechy do toho. Kakao, samozřejmě nějaký bio pražený čerstvý. A kokos, to se smíchalo v takovou jakoby hmotu, která se dala tvarovat, takový kuličky a ještě potom obalit kokosem. Všechno jsme už jedli, takže v tom nemám ani z toho fotku, myslím. Zkusím se podívat, jestli nějaká fotka někde byla, jestli to žena nefotila. Takže takovýhle datlový kuličky. A tam není vůbec žádný, jako dá se říct, sladidlo, cukr nebo tak, ale bylo to brutálně sladký, protože ty datle jsou sladký. Takže naštěstí tam bylo hodně toho kaka, který tomu dalo ještě takový další tóny, takový hořký. Takže to bylo dobrý, no, protože to taky chutnalo. Takže to byly datlový kuličky, to jsme si dělali sami. A samozřejmě ale se dá dělat spousta cukroví, ale jakoby na to, tomu jsme se ještě nedopracovali a na to s malýma dětma ani není čas. Takže jsme to řešili alternativně, že se normálně prodává vlastně takovýhle jakoby zdravý cukroví. Veganský, ne bezlepkový teda, ale prostě bez cukru, toho klasického a tak. Takže to snad najdu na internetu, tady máte obrázky, co jsme koupili. Takže to je sada takových jako cukroví, no to stojí to asi 260 Kč, jako docela dost, jo. Ale jako my jsme to jedli pomalu, takže nám to vydrželo několik dní, než jsme to celý dojedli. A tam jsou nějaký linecký a kokosky a takový různý jakoby kávový něco, jo, s nějakým krémem. A úplně v pohodě, jedlo to taky zase i prcek. A tam je právě špaldová mouka, nějaká celozrná, ten rýžový syrup pšeničnej a takovýhle jakoby v pohodě věci, no, jako zdravější. Takže tím jsme řešili cukroví. No a pak večeře. A to už je taková klasická, to už máme nacvičenou, to já snad každý rok jsme dávali někde fotky ještě na Turajče, teď už jsem to dávali na Instagram, takže pokud mě sledujete na Instagramu, tak jste tu fotku viděli. A já ji ukážu, ale že si k tomu řeknu.
těch jakoby variací na ty veganský jako vánoční jako jídlo je víc. A my jedeme tou cestou takovou už klasickou, že děláme vlastně celer obalovaný v hrašce a k tomu bramborový salát. Tak začnu tím salátem, to je prostě klasický bramborový salát, ale zase prostě jenom vegansky udělaný. To znamená, že tam není v tom nějaký salám, jako salám, ale to jsme tam dali uzený tofu. A nebo se tam dá dát nějaká uzenina, rostlina, co se taky vyrábě, prodávají ve zdravých živách. Jo, takže klasicky na cibulce opít pár těch věcí, jako aby to bylo měkký, že jo, takže mrkev, tofu a uvařit tomu brambory nakrájet a místo majonézy se tam dala rostlina majonéza. Takže to bylo super, druhý den uložili, byl parádní, klasika. No a k tomu se dělá vlastně celer obalovaný v hračce. Já jsem to i natáčel na video a pak jsem to smazal, protože mi v půlce už mě vyrušila rodina. Ale kdybych to aspoň měl tohle, jak jsem mohl něco ukázat, mohl jsem to nechat. Ale to je jedno. To znamená, veme se hraška, což je taková směska právě na obalování, na zahušťování z rachový mouky a z nějakého koření a tak. Pak se vezme celer, nakrájí se tak na takovýhle jakoby nějaký placky, jako placatý prostě kostičky. A to se obaluje v té hračce a pak se to normálně smaží na oleji, na větší vrstvě oleje, takže to je takový olejovitý, není to úplně jako zdravý, v tomhle ohledu je to dost tučný. Ale ještě, aby se to jako připodobnilo teda tý štědrovečerní večeři, tak se to obaluje mořskou řasou, nori, to je ta, co se používá na suši. Takže vždycky jsem si jakoby ukradl plátek tý nori, obalil ten kousek toho celeru a tohle celý obalil v té hračce. Jo, ta nori je dobrá, že i na tom drží, ono když se dělá suši, tak se vlastně slepuje to suši, aby držela ta rulička rýžovým octem, což jsem nedělal, protože ono stačí tu řasu olíznout a ono to lepí, že? Takže takhle jako na punk. Takže jsem některý ty celery takhle obalil, že na to moc nemá ráda, tak to měla samostatně jenom celer, to je pak viděný na té fotce, tak který máte, když už o ní mluvím, takhle to pak vypadalo v závěru. Takže tam jsou některé kousky celeru bez té řasy, takže jsou takový světlejší, pak některý s tou řasou. Ale to jsem zkoušel novinku, což se taky dělá. Hlívu ústřičnou, která se dělá na podobný způsob. Jo? To jsem udělal tak, že jsem si ji teda naložil trošku do oleje s nějakým kořením, už ani co jsem tam dal, co jsme měli nějaký koření, asi majoránku jsem dal. Protože ono se tam dává nějaký koření na ryby a žena říkala, tak jo, když chceš jíst rybu, jak jíst rybu, tak jako proč bys měl tam dát koření na ryby, že jo? To je přesně ta snaha o tu veganizaci těch receptů a jako náhražky masa, což lidi veganům vyčítají a ženě to vlastně taky vadí. Tak jsem mi dal zapravdu, že jsem tam dal majoránku, aby to spíš potrlo chytý houby. Takže v tom jsem to tak nechal naložený pár hodin. A pak jsem zase to obalil tou řasou a zase obalil v té hračce a taky smažil. Tam to ne úplně fungovalo, protože ta řasa nedržela dobře. Když jsem viděl nějaký jiný recept na netu, tak to ještě propichovali těma špělatama, aby to drželo, což by se dalo použít. Ale nějak to nakonec dopadlo, takže když to budu příště dělat, tak se na špělata vykašlu, protože to prostě šlo. Takže jsem zase obalil tu hlívu, zase v té hračce a zase jsem to smažil. A to je vidět na tom talíři, taky na té fotce bylo. A dopadlo to dobře, paradoxně, když jsme třeba tu hlívu dělali, že se nějak jako dusila nebo smažila, tak prostě asi nemáme tu techniku na to, že prostě bývá jako tvrdá, jo. Já nevím přesně, jestli se to má dělat někdy zprutka, pak zlehka, když tam mi to někdo napište do komentu. Jo, ale jo, benzín, jo. Ale když se to takhle smažilo delší dobu, tak právě ta hlíva byla v tom docela křehká, že nakonec ochutnala i žena, tak jí to chutnalo. Takže to, když se podaří. To, když tak zkusíme i příští rok, no. Takže to by byly jakoby ty naše veganský Vánoce. Není to moc dlouhý, ale ještě jsem tam dal tu snídaní. Takže to asi stačí. Tyhle fory jdu za tím kamionem. Takže pokud jste se cítíte se inspirováni, tak to je dobře. Ten požadavek na to, abych to natočil, byl s ohledem na to, že prostě prej na YouTube je spousta receptů, který vlastně vařejí to lidi, kteří ani nejsou vegani a tak. Takže když tohle je takový jako ze života, i s tím autentickým záběrem z rána, tak snad to má nějaký smysl. Klidně napište do komentáře nějaký dotazy nebo nějaké upřesnění. Recepty asi můžu nějak někde napsat, kdybyste chtěli, ale z toho popisu to je asi docela jasný. A to je vše. Takže pokud se vám to líbilo, hoďte lajčík. A uvidíme se u dalšího videa a uvidíme si se sněhem nebo bez sněhu. Já už zapnu větráky, protože jsem celý zamlžený. Tak, zdar.